Takže dneska si ukážeme, jak i z úplně mizerného monitoru, bezdrátové klávesnice a myši se pomocí nejmodernějšího telefonu dá udělat velice slušný počítač, 8 jádro se 3 GB paměti a 32 GB flash prostoru. Jak je to možné? No, tenhle telefon jsem připojil pomocí takzvaného MHL kabelu. MHL je technologie, která umožňuje propojení telefonu nebo mobilního zařízení s HDMI zařízením přes USB port. Je to takováhle malá krabička, prodává se to v rozmezí od 200 do 500 korun, záleží, jaký seženete. V podstatě je potřeba mít k tomu dvě věci. Nějaké napájení, které se připoje tady do USB portu, jak vidíte, a nějaký monitor s HDMI vstupem nebo HDMI konverzi, jako to tady máme v tomto případě. To nám potom umožňuje za další asi zhruba 200 korun připojit i klasický VGA monitor, který by jinak už byl v podstatě na vyhození. Takže všechno se to do sebe takhle hezky zapojí. Ta konverze na VGA má v sobě navíc ještě výstup zvukový, takže pomocí jediného kabelu, který připojíte do telefonu, získáte video výstup, získáte audio výstup a k monitoru bezdrátově připojíte klávesnici a myš pomocí Bluetooth. Takže předpoklady ještě jednou jsou: máte nějaký starší klidně monitor, máte telefon, který má MHL výstup, máte bezdrátovou klávesnici a myš, pokud chcete používat telefon jako klasické PC. Potom je třeba pořídit si MHL konverzi, případně konverzi z HDMI na VGA, pokud chcete připojit úplně ten nejstarší typ monitoru. Potom už zbývá pouze zapojit celý ten systém do telefonu a voilà, na monitoru za mnou by se měl objevit obraz. Neobjevil, zřejmě nám vypadlo to napájení. Ano, tady vidíte, že bez napájení to v podstatě fungovat nebude. Nejsem si jistý, nakolik máme spolehlivé kabely, aby nenastal ještě jiný problém. A už nám to svítí a výborně. A za mnou vidíte obraz. Samozřejmě to, co vidíte, je interface telefonu. Ale jakmile pustíte nějaké video, v ten moment se přepneme v podstatě do klasického režimu. Vidíte, za mnou běží video. Takže si můžete pouštět filmy, můžete pracovat v různých aplikacích a tak dále. Výborná věcička. Takže pokud si pořizujete telefon, pořiďte si něco, co má MHL výstup. Získáte tím dvě věci v jednom. Přenosný počítač a telefon. Tenhle model má navíc ještě bezdrátové dobíjení, což znamená, že tady vevnitř je cívka, položíte to na speciální nabíječku a nabíjíte bezdrátově. Takže, co víc si přát. Takovýhle telefon přijde kolem 8 000, ale dá se sehnat ve slevě, konkrétně třeba tenhle typ kolem 3,5–4 000, takže úplně výborná cena. Ještě jednou, je to Full HD display, je to 8 jádro procesor na 1,7 GHz, jestli se nepletu, a 2 GB RAM nebo 3, teď si nejsem jistý, a je to 5 palců rozměr, 32 GB flash paměti, kam můžete nahrát všechny aplikace, které chcete potom použít. Takže pro dnešek se loučím a doufám, že tahle rada vám umožní využít na maximum svůj mobilní telefon a vybrat si ten správný.